the Spanish Grand Prix have in store for us today, I wonder? I hope we see some tight wheel-to-wheel action down the main straight, circumvancing and Senna way back in 91. Or maybe we'll have a more strategic race here on a track where overtaking can be difficult. The Circuit de Barcelona-Catalunya then, a high-speed 2.89-mile circuit which demands an efficient downforce package and bravery on the part of the driver, especially through the blind right of Turn 9, which we might just see taken flat this weekend. Also here, of course, is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Sergio Perez. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. With that then, let's roll through the grid order. It's Williams in pole position there, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Vettel, Lewis Hamilton, and Raikkonen, Alonso, Sainz, Magnussen, and Charles Leclerc, Bottas, Grosjean, Nico Hülkenberg, and Gasly, Perez, Van Dorn, Lance Stroll, and Esteban Ocon. Hartley and Marcus Ericsson rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem F10 sady na Hadeska, vás vítám u pátého závodu GT sezóny mé kariéry v F1 2018 za Brněn. Kde se mi podruhé v této kariéře povedlo zajet pole position. Určitě si teďka říkáte, že jsem si musel někde najít zkratku. Protože jsem vykěl, aby nadělil skoro dvě desetiny. Vidím, že už konečně to konkurenceschopnější auto a to se mě tu kvalifikaci na obtížnost 94. Možná, že i 96 je podle vás málo, ale každopádně teď se ta svítí. Hasínej teď! A zase mizerný start, jak už bývá zvykem. Je to daleko do první zatáčky. A chtěl se vrátit. Zpátky na první místo. Vettel se posunul na místo třetí. Verstappen spadl na místo čtvrté. Pro nás je to vám dvojící jezdců Red Bull a Ferrari. Smejte svý z 15. zatáčky. Tak a Ricard bude přede mě. Otazník a beru tady defenzivní stovku. A zase mimo tráč. A nic tak zásadního jsem neprovedl. A problém se mnou. Pojďme se podívat, kdo pak nám odstupuje ze závodu. A je to Stoffel van Dorn. Z
McLarenem. Asi se potom více dopředu, protože je z toho slovo určitě na kusu pole. Tady ho máme! Tak a tady už to přišlo. Bez balování. A vůbec se týká. Jako někdo okamžitě do boxu. Ježi přítlak. Určitě je ten risk. A mám pochopitelně až na poslední místo. Uvidíme, jestli mi to vyjde nebo ne. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Tak a... To bude nejde z kosmík! That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A je to flashback. Tady opět nedostat smyk. No tak by nic mi dostal, protože jsem měl ty pneumatiky od studené. A zase! Nová nová čas je pneumatiky, ale nejsou zahřáté, za to je... To je do boxu teprve na konci druhého kola, tak. To je potřebný. Když teď asi přichází to okno po jestli s dvěma startovým boxem, jenže ti regulární s jednou zastávkou zajedou boxů až v následujícím kole. Smyk zase. Poplav na tuto rovinku. Teď já rovně chci, že to je na 20, 398. Nebo tady 5,7 sekundy, a on nebyl boxe, zatímco já už ano. Zase jsem byl mimo trať.
target is plus one. Faster engine modes are available. Zatím pořád nikdo nezajel do boxu. A vypadá, že dvojice Ferrari a Red Bull ujíždí. Hamilton na pádem už špuntuje. Celou skupinku jezdí za sebou, je tam Fernando Alonso, Carlos Sainz. Dva Španěle za Lewise Hamiltonem. A pro mě si už jsou fakt v boxech. Tady je Marcus Ericsson. A v boxech je také můj týmový kolega Lance Stroll. Tady už ale běží Daniel Ricciardo. Jenom si povedl ten takzvaný overcut, že zajel do boxu něco později než já. Všem mi se dostal navíc, já dostávám a šelku od Jenny. Budu muset Daniel Ricciardo přijde na závodní dráze. Nedostanu DRS-ko. Před Ricciardem Marcus Ericsson tento stihl na rozdíl ode mě, ale i Ericsson musí do boxu. A Ericsson už taky zajíždí do boxu. A tak jste si blížej do boxu, z boxu. Propadl jsem se na třetí místo. Ani jsem se před Maxem Verstappenem, ale za ním už Kimi Räikkönen. Dobře, jak chceš.
Verstappen už se nově dotahuje, slipstream. Trochu je brzý, ohledně nebylo ode mě. No a Ricardo zpět mě ujíždějí. Já si počíval, že jede safety car! Verstappenovi uletěla část předního křídla. Takhle se zase na mě dotahuje. Tak hledí, co jsem si myslel, že můžu vyhrát, tak teď musím bojovat o stupně vítězů. O udržení třetího místa. Přesně řečeno. A Alonso je před Hamiltonem, Alonso na místě šesté. Ale jsou dvojice a Ricardo proti mě už výrazně ujela. 6,5 deseti sekundy a Verstappen má opět skupené zadní křídlo. A problém! Lítají trosky a... ...něčí defenzivní stopy. Verstappen ale je nalepený na můj slipstream. A ještě se tam přitáhl Lajkonen zase. Jasně, ale nemůžu tady, tady je totiž ta technická pasa. Vlastně to ze 17 na schodu na cestu a 17,7 sekundy. Ten totiž bojuje s dvojicí jezdů Torosu a Markusem Ericssonem. Seconds.
Cože? Jakože už mám převodovku nad 52? Ještě musí vydržet jak velkou cenu mláka. A Ricardo nechci, kolik já navíc udělal zase chybu v té šikaně závěrečné. A... Je to ten chlučuk, kola! Já ti tak vyjmete, sakra! A vlazím do zdi, no. Další do větší defenzívy. No to si můžeš jít místo Raikkonen navíc dlouhý! Teď ho dostáčím malé Verstappena do hodin. Okay, clear. Tak to je nečinký a Verstappen opět plá mimo body. A pozor, něco se stalo. To co se služil Max Verstappen. Kde? Musím změnit kameru. A on tady pořád stojí a... Lance Stroll vráží do stojícího Red Bullu Maxe Verstappena. A taky ten... Brandon Hartley si umyl žení křídlo. Max Verstappen poté, co mnoho bojová to směl vítězů tady, vyřazuje Lance Strolla ze závodu. A Raikkonena už dojela ta skupinka vedená Alonzem, Hamiltonem a Sainzem. Nebo je to u tebe? Myslíš, že Sainz byl vysoko? A další problém? Jen Gasly končí. Tak pojďme se na něj podívat. Tady ho máme. To si země děláte už smažený vypášky normálně. Max Verstappen tady vyjel mimo trať. Tady do něj vrazili oba jestli to Rosso. Už je na to nakonec Pierre Gasly. A já nejsi vtykal. Delta, make sure you keep it positive as we catch the pack. A to je myslím dobrá zpráva, špatná zpráva pro Daniela Ricciarda a Sebastiana Vettela, takže si na mě udělal jeden náskok. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Some information on Vettel. They say Vettel, man. Problem. Alebo na pět kol.
tak a Verstappen má kolo. Jsme dojeli, safety car, okay, a safety car zjedeme jako díky to kolo dojetí. Teď je na Ricciardo, dojeme si určitě tempo. Takže budou Verstappenovi mávány modré vlajky. Ale nezvládl jsem nestart. Dali si ten, myslím, že to je Marko Sebastian Bendenhagen a Verstappen přesto útočí. A já se zbláně útoku Kimi Räikkönenä. Tady už je Hamilton. Proto má i technické problémy. Ano, světlí jede výrazně pomaly. Kde máme DRS-ko? Troška. Right, sir, we've been looking at the damage and we think you should be okay to continue. It'll cost us a little bit of time, but we're nearly at the end of the race. A Ricciardo nastupních vítěz, Räikkönen nastupních vítězů. Ricciardo nástupinku zatím nejvyšším. Teď mi bude chybět přítlak. A Verstappen nejvyšší kolo. Teď tak vzadne Ricciardem, poslední kolo závodu. Räikkönen chce druhé místo. A zavěděné už je Hamilton. A tady se pojede ten ztracený přítlak. A pozor! A tady Räikkönen půjde přede mě. Přiletěl jsem taky Hamilton, Sainz, Grosjean, Magnussen. Tady už nejsou možnosti kde předjíždět. Ricciardo vítězí závodě, Verstappen ještě zelený, nejrychlejší kolo závodu, 19.611. A já si udržím druhé místo. Oni myslí, že rozhodující by Ricciardo žádný overcut na mě. A safety car mu výrazně pomohl.
There are so many factors to worry about once the race is neutralized, meaning if you hit the fresh rubber. Loňský šampion Daniel Ricciardo vítězí dnes v Španělsku. Tady Rossi z devátý a přesto vypadá spokojeně. Na to pochopil tím, že Mercedes už nemá tak silné auto. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One. And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. Tím je končitý, Lewis Hamilton čtvrtý, Carlos Sainz pátý, šestý, Kevin Magnussen sedmý, Romain Grosjean osmý, Charles Leclerc devátý, Valtteri Bottas desátý, Sergio Perez, Fernando Alonso vypadl mimo body. Esteban Ocon dvanáctý, pak Nico Hülkenberg, Sebastian Vettel, myslím, že máme Nico Mašíko, Marcus Ericsson, 15. 17. Brennan, Max Verstappen, Ericsson, Hartley Verstappen, penalizace 5 sekund. A nedojeli Pierre Gasly, Lance Stroll a Stoffel Vandoorne. Já a Raikkonen se posouváme na druhé, třetí, čtvrté místo. Po sebe zpátky na páté a šesté místo. Sainz s Magnussenem postoupili do první desítky. Grosjean se budově polepšil. Myslím, že dosáhl dokonce jeho první letošní body. Já šest bodů, ano, byl sedmý. Vyhrál poprvé na breh. Bez bodu stále Lance Stroll, Marcus Ericsson a Stoffel Vandoorne. Jež byl to kterou. Mercedes se posunul ke Force Indy, ale už je to velká ztráta na Red Bull a Ferrari. A se zaujím, přeskakují Toro Rosso. Jo, to skoro jsem, ale mohl jsem vyhrát. To skvělý závod. Ano, pak je můj správný. Asi potěším zase. Takže to není žádný tajemství, já to mít se budu že přikladním ke sportsmanshipu, než není hodná přestupovat. Nebo, ale nechci to komentovat. To je všechno jiného, když vynechám jeden rozhovor. Tak. Klocka mám zajel jenom rychlejší kolo než já. Ale já už jsem zatraceně blízko, abych uzavřel tu rivalitu v můj prospěch mezi mnou a Romainem Grosjeanem. Pohoršení o jednu pozici. Vysoké deputace u Force India a Renaultu taky. Taky jsme to dostali na max. Great work this weekend. It was fantastic to see you up on that podium. We've received invitations to choose whether or not to participate in the podium. Tak. Už nemůžeme do něčeho investovat. Ale v Monaku bychom měli přijet masivní porcí upgradeů. Ty pokud myslím, že mám ještě. Tam 52% a teprve pátý závod z 6. No to je Německo a Brazílii. Mějte, bude už jsem já.
Supreme Red Bull RB6. Tak stíhačka. To no jsou slabší vozy. Konce jsme v hlasky. Kdyby je zde úplně jiné kategorie, spíš měl vůz své kategorie. Čili nebo já se ta češí, tak je jiná kategorie. Výrazná žalčí protev samozřejmě. Měl tenhle Red Bull. Jsem do Jesáleho. Co před Sálem? A co nikolo? Že jsem ještě dva soupeře, jeden z nich je Kaufmann. Je to Ferrari. Z roku 1995. Už jsi na druhé místo, ale tady dostala smy. Ke sádou mi už nezbývá absolutně nic. Tak a nepovedlo se. Tak a střílečka se mi tentokrát nepovedla.
na první sejáde je druhý. Tak a přidáme je velká známáka, tam už tady může být všechno jinak. A co upgrade? Uvidíme, kolik z nich se lhalo. Víme, že to nebyl ten ultimátní, který se lhá. I know we were expecting some new developments this week. No, jo. Some of them have failed quality control. Make sure you indicate that they have been developed via the workstation. Takže fuel consumption a front downforce. Čtvrté nejlepší auto! Je to ten minor a major, takže se tomu ultimátnímu nic nestalo. Oprava za 611. To opravíme za 333 vývojových bodů. Aspoň, že ten ultimátní neselhal. Šestset jedenáct budu stojit opravdu, já to nic nestoval. No, dokonám, kdyby se to už mělo spravit. Ten když se zase odložíš do Kanady. Závod suchý. McLaren je konzistentní celou sezonu s Toro Rosso. A za Graham taky. Mercedes se nám propadá v tabulce výkonnosti. Ne, to už je věc, kterou samozřejmě víme. No. Ještě si s tím přestupem nejsem tak jistý. Takže páni, tohle už bude všechno. Já děkuji, že jste se dívali. Já zatím nasedanou.